Televizní zpravodajství z regionu vám přináší portál našebroumovsko.cz. 13. dubna ožil Broumov přátelským setkáním významných partnerů a přátel Broumovska. Na úvodní tiskové konferenci seznámili hejtman Královéhradeckého kraje Lubomír Franc, kardinál Dominik Duka a Jan Školník z Agentury pro rozvoj Broumovska, přítomné novináře s vizí budoucího rozvoje broumovského výběžku. Když se dívám na Broumovsko a teďka ani ne jako rodák, tak říkám, tady jsou dvě priority. Za prvé to je rozšíření přeshraniční spolupráce. To opravdu tyhle oblasti může hodně a hodně přinést. Pak je to samozřejmě cestovní ruch. Kraj se snaží ty svoje povinnosti, které zde má, a týká se to gymnázia, týká se to nemocnice, týká se to dopravní infrastruktury, zase bychom o tom mohli mluvit, připravuje se velký projekt na pasách, do nemocnice proudili v poslední době prostředky tak, aby nemocnice mohla být zachována a bude se tam budovat i v letošním roce, i do gymnázia. Takže se snažíme tyhle ty věci opravdu udělat tak, aby jsme byli dobrý hospodáři, abychom tím mohli Broumovsku pomoci. Kardinál Dominik Duka vyzdvihnul rozvíjející se spolupráci s Polskem a vyzval k jejímu prohlubování do budoucna na ekonomické, kulturní a vzdělávací bázi. Za svou osobu také přislíbil v rámci možností církve pomoc broumovskému regionu. Vzdělávací a kulturní centrum Broumov je projekt, který by měl přinést významnou rekonstrukci klášterní zahrady a budovy kláštera a přebudovat ho k možnosti vzdělávání ve dvou institutech, které budou založeny a na jejich přípravě už dnes pracujeme. Na následné prohlídce klášterní zahrady a samotného kláštera byli hosté, mezi nimiž nechyběli významní představitelé církve a okolních obcí, seznámeni se stavem revitalizace Broumovského kláštera. Je velká naděje, že tento projekt bude realizován. Dneska už je vypsané výběrové řízení pro investici, která je vyšší než 250 milionů korun. Kraj zde na tomto projektu určitým způsobem participuje proto, že jsme poskytli více jak 5 milionů korun na projektovou dokumentaci, což byl vůbec základ pro to, aby mohlo být požádáno o evropské peníze. Takže ty věci se vyvíjejí velmi dobře a já věřím tomu, že v roce 2014 se tady sejdeme, až budeme otvírat nádherný nový broumovský klášter a revitalizované zahrady Broumovského kláštera. Peníze na projekt neschání jen Královéhradecký kraj, ale také místní významní podnikatelé. Primární starostí podnikatelského klubu je to, aby Broumovsko bylo hezkým místem pro život a to může být jenom tehdy, když tady budou pracovní příležitosti, když tady budou podnikatelé, kteří budou lidi zaměstnávat a budou jim dávat práci. Sekundárně, protože život není jenom o práci, tak chceme, aby tady byla i odpovídající kultura, odpovídající vyžití a podnikatelé na to dávají především peníze, protože ten, kdo se o to stará, kdo tu věcnou náplň zajišťuje, je především Agentura pro rozvoj Broumovska jako jeden z našich významných partnerů a my se snažíme, aby na ty svoje aktivity měla peníze. Vyvrcholením setkání byl koncert v klášterním kostele svatého Vojtěcha. Pod názvem 7 posledních slov vykupitelových jej provedlo Pražákovo kvarteto, které doprovodil slovem generální vikář Královéhradecké diecéze monsignor Josef Socha. Slova Ježíšova z kříže, to dává pašiovému příběhu lidským pohledem tak trapnému sílu života a lásky. Benediktíni přišli na Broumovsko a Policko téměř před 800 lety a během té doby mnohé vybudovali. Tento vývoj byl ale násilně přerušen po druhé světové válce. Benediktíni byli nuceni se vystěhovat, majetky opět připadly Břevnovskému klášteru, odkud přišli ti příchozí první benediktíni a bohužel i klášter Břevnovský byl zrušen, takže po roce 1990 začínáme znovu. A jsem rád, že ta situace se trošku otočila, že ti, kteří tady žijí v tomto regionu, že chtějí nám benediktínům pomoci znovu oživit tento klášter. Významným podporovatelem projektu revitalizace je také kardinál Dominik Duka. Jsem velice rád, že mohu být svědkem toho, že dlouholeté psání se naplnilo. Važilo to psání vlastně
je od počátku po listopadu 89, jakým způsobem zachránit, jak objekt kláštera, ale všichni víme, že ten objekt kláštera nebude zachráněn, nebude-li zachráněno a obnoveno širší okolí, nejenom město. A tady myslím, že se udělali za ty poslední léta kroky k tomu, aby Broumovsko zase se vracelo k té pozici, kterou na kulturní mapě mělo.